nám dá prodávat zvonečky do vlasů. Nikče se maže. My jsme koupili super čupr vychytávku. Čau Niky. Řekla bys nám něco o dnešním počasí? No, je teplo. Potí se mě úplně všechno. Už rudnu. A jelikož tam nám pršelo v Šanghaji, tak jsme se přemístili trošku za teplíčkem. A my jsme se opálili. Niky, běž blíž. Čauky. Nikča nemůže mluvit. Ona nechce. Ona má plnou pusu toho. Kokosu. Tak my jsme se ze Šanghaje přemístili, pač tam bylo ošklivý počasí, tak se nám tam nelíbilo. Přemístili jsme se celý zmoklí, takže jsme se přemístili úplně někam jinam. Trošku do teplíčka, no. A tady je fakt teplo teda. Jsme úplně strašný vedro. No. Ale víte, kde všechno jsme? se na nás lepí. Jo. Ale tady se náma, jo, můžete vidět. Takovou nějakou sochu. No. Teď zrovna nevím, jak se jmenuje. Ale my jsme se přemístili do... No, kam jsme se přemístili? Do Kuala Lumpur. Takže se momentálně nacházíme v Malajsii. Kuala Lumpur. Už jsme tady teď právě jednu noc. Přilítli jsme včera večer ráno ve dvě. U nás bylo 2. Pak jsme dali teprve videa ze Šanghaje a teď jsme tady. A tohle? A jsou tady holuby? Strašně moc holubů. My jsme se původně sem přijeli podívat na opice, ale opice tady nejsou. Ale jsou tady ale holuby. holuby se vůbec nebojí, takže klidně na ně můžete to pohladit. pohladit. No. A co ještě? Jo, jsou tady krásný opičky, ale oni tady momentálně dneska nechodí, takže dneska... Oni věděli, že přijedem, tak prostě vzdali, no. Prostě zdrhli, no. No a tam takhle po těch schodech, je tam 274 schodů za náma, tamhle. Takže se tady jako nejenom neflákáme, jo? Tam jsou krásné jeskyně a to vám dáme do toho videa. No? Máme hlad a jedeme si zpátky jedeme, co tam? Tam půjdeme do bazénu, protože tam máme bazén. Jsme v 27. patře. Jednu jedinou noc, kterou jsme si domluvili a zařídili a uvidíme, no. Dneska tady ještě přespíme a zítra už a jsou tady všichni hrozně milí na nás. Jo, no. Strašně hodně. Podle nás všichni koukají, no. Jo, a už dneska asi 2krát se s náma fotili. Jo, jsme pro ně asi atrakce. Jo, no. Asi hrozně vtipný. A tím, jak máme kraťasy, tak u nás všichni koukají, asi se moc nezapadáme. Jsme jiný. No. A je to tady hezký. Ale zase dneska se vyspíme, zítra tady ještě budeme a pak se zase přemístujeme. Co tady, že jo? No. Nic není. Nic není. Jen ten bazén. A kokos. Krásný kokos. Máme hezký sukně. Chleba. Čau.